Tak děkuju soupeřům za zápas. Do první čtvrtiny jsme nastoupili docela dobře. Dávali jsme koše, ale i oni nám dali docela dost košů a vlastně do druhé čtvrtiny jsme nastoupili -4 body. A dokázali jsme to potom stáhnout a poločas byl vyrovnaný. A do třetí čtvrtiny jsme nastoupili s větším tlakem v obraně a už jsme nehráli takhle z první hnedka. A ve čtvrté čtvrtině tam už potom na konci jsme jim už odskočili a vyhráli jsme. Jo, tak já děkuju soupeři za zápas. Pro nás to byl výkon skoro jak den na noc, co se týče bojovnosti oproti prvnímu zápasu. Teďka šla obrovská energie, vidět na nás obrovská bojovnost, chtěli jsme si to vzít. První poločas byl plichta, skončilo to 22-22 a potom ve třetí čtvrtině se stala taková smolná věc. Náš hráč Toby si poranil ruku, tak snad s tím nebude mít nic vážného. A potom čtvrtá čtvrtinu tu jsme zvládli podle mě na výbornou, kdy jsme dokázali soupeři potom odskočit na výsledných 11 bodů a už jsme si jenom stihli udržet vítězství. Takže já gratuluju klukům, doufám, že počas turnaje navážeme na tento super výkon a super energii a půjdeme si pro ty vítězství. Na začiatku sme s Fritkom hrali veľmi vyrovnaný zápas, potom sa v nich niečo zlomilo a sme začali vyhrávať o 14, padali nám koše, tvrdo sme bránili, potom sa niečo naopak zlomilo v nás, prestali sme brániť, útočiť, tlačiť sa do koša, prehrávali sme a Fritek si to už udržal do konca zápasu. Tak dnešný druhý zápas bol pre nás veľmi náročný. Na začiatku to vyzeralo spokojne, hlavne pre nás, tak ako povedal Oliver. Bránili sme výborne od začiatku zápasu, posúvali sme si loptu v útoku, padali nám šťastné strely, takže v útoku to vyzeralo tiež super. Ale potom sa niečo zlomilo, pritlačili na nás, hrali tvrdú obranu, s čím my nie sme veľmi zvyknutí. A samozrejme sa ten zápas začal lamať. V tretej štvrtine sme sa ešte ako tak držali, ale blbými stratami sme strácali strašne veľa lopt. Zahadzovali sme spod koša a kvôli tomu sme vlastne aj zápas prehrali.